moje semaky a vítejte se další do Boxu se mnou. Čus. A dneska tady máme Tycoon pro princezny, nebo princezovský Tycoon. Ano, vybrali, nejlepší. Nevytáhej ten meč, chcípla se málem. Aha. Vybrali jsme si Venda Ariel, já jsem Jasmína a tak trochu asi díky tomu, že Venda Ariel, tak tady máme všude samý tyhle ty škeble, ale bohužel je blbý, že když vlezete to do té škeble, tak vám ubere hápka, takže já se rovnou dostanu. No a jsem se spomněla u tebe. Nevím, ale nejlepší je na tom to, že vlastně i já umírám, i když jako v podstatě já jsem ta podělaná Ariel, která by neměla umírat, když jsem přece jenom z moře, tak prostě umírám. Nepochopím. Takže je to taková, jako to říct, záhada. Teda na začátek jsme měli celkem dost peněz, teda já aspoň, což bylo fakt divný. Já už mám přes 200, takže já dokupoval třetí dropper, no. Keď už máš jsem... dáme double dropper, no, co to je? Já tam měla nějak přes 4000, já nevím, kde to bylo, jako. Že? Nevím. Takový dost zajímavý. To Maki načítovala, to je hruza. Ano, ano, jinak je prostě, že ty máš fialovou a já modrou. Jo, každá ta princezna má svoji vlastní. Já bych to očekával, že já budu mít červenou, když mám tu červenou palici. Jo, jasno. Tak to je ono, možná. Nevadí, Vendo, bohužel nemáš červenou. Jinak projde vstady, co je tady jako v dálce jinak. Je tady ano, spoustu ano. Moc, ani jako neznám, jo, všechny třeba tady já neznám tyhle ty. Já bych tohle řekl, budíš, většina z nich taky, bude jako nevím, asi... se jmenujou, ale tyhle ty taky ne. Většina z nich podle mě bude právě z jakoby Disneyho, tamhle jako vidím, to je něco jako ta Elsa z Frozenu. No jasný, teďka si chcípnu, tohle, jsou tady boty, který vás vlastně zabije, jo. A to jsou ty nepřátelé z těch pohádek právě, no. Ano, tohle je momentálně, jestli se nepletu, tak by měla být, kdo je na světě nejkrásnější. Ukáž, kdo je to? Tahle ta... No buď je to, kdo je na světě nejkrásnější, jak říkáš, ze Sněhurky, a nebo to... Ne, je to ona, já jsem to viděl na dálku. Tohle jsem měl teďko na mysli, teďko ta, co jde po mně, vidíš jí? Ta no, fialová. Ta je z tý, no, od tebe. Ariel, no, to jsem si právě myslel, že to je i ona tady, to, co máš u sebe. Vem meč a zabiješ jí. Ale to, vždyť jsem jim tam nic neubírala předtím, když jsem to zkoušela. Nějak to musí zvládnout, musí se rozpadnout. Jsem jí zabila. Dobře, no nic, já rovnou půjdu radši něco koupit, a tady třeba něco koupím, nějaký srdíčko. Jo, jako srdíčka, upgrade, sakra, no. Ona to stojí 5, tak to stojí celkem dost. To je docela dost, no, to jako říkáš, no. Teďka by mě spíš jako hodně zajímalo, jestli vůbec jako nějaký takovýhle věci jsou i v těch jiných oblastech, nebo jenom my, jestli tam něco máme. No já si myslím, že možná jenom my, protože jsme vybrali blbě, no. No co, to už může být jedno. Může být, no. Jinak jako... vyrábíme teda ještě rychle a zároveň tady i nějaký korunky. Jo. Má jako těch nových koruny, ale jinak můžeš mi říct, jak můžu já být, prosím tě, tak ještě jako mít takový štěstí, že prostě já zabiju sice tady tu královnu, ale ona mi dává zpětnej damage, když přes ní přejdu, jo, což je fakt skvělý, no. Ale už máme volsy, teda je to taky jako náročný vůbec něco kupovat. Hrozně náročný. Ale jako sem tam se to zvládá. Ale mám Naš už novou, šavle. Mám... Šavle, chtěla jsem si zít prachy. Řekla bych, že víc zajímavější je, než ten tycoon, tak je to, že furt musí, že furt jakoby chcípáte, jo, na svém území v podstatě. Jo. Hrozný tohleto. Takže to je asi mnohem víc zajímavější, no, no tak Žiž. Jako nevadí. Škoda, že se nedají třeba nějak zlikvidovat nebo něco takového. No jakoby v podstatě přes začátku to bylo o tom, že když si přesto přešla, tak automaticky to zmizelo. Jenže pak jsem přesto začal chodit a už to přestávalo mizet. Takže jako, no a je, jo. Jehle. Počkej, anebo to tady udělal někdo na schvál? Protože čum? Já je můžu teďko dávat. Řekla bych, že někdo na schvál. To si děláš legraci, takže tamhle ta holka, která... Počkej, no už tady není, my jsme jediní na serveru, aha. To bude možná tím. To je zmetek, ta holka, co tady byla před náma, tak ona byla za tu, ježišmarja, za Sněhurku, pokud si dobře pamatuju. Ne, ta, co je vedle Sněhurky, to je, nevím, Popelka, nebo nevím, jak se to jmenuje, prostě to je jedno. No a na 100% nám to sem naházela, protože určitě dopředu do budoucna viděla, že chceme mít tady tohleto. A nebo taky ne, protože já mám teďko trident. Já mám tady dokonce opici. PTP? A jo? Víte, jaký opici? Teda nevím, co dělá, ale skáče, tak máme tady spole... Sakra,
Když to dáte pryč, jakoby ze sebe, jakoby, že už to nemáte v ruce, tak to zmizí. Počkej, já můžu ten trojzubec házet. Hustý. WTF? No, takový, jak to říct, Tycoon zatím jako dobrý, ale zároveň zabugovaný, takže je to trošku nepraktický skrz ty mušle, že tady máte úplně všude. Ale aspoň tak... je to sranda. Jo, je to vtipný, sakra, co jsem chtěla, já jsem tam a chtěla něco kupovat. Second jo, floor už můžu. Second floor. Hele, a na jednu stranu, je, když budeme nahoře, tak tam aspoň ty škeble už nebudou. Už nebudou, jo, to je pravda, díky bohu. Konečně. Já furt nechám vůbec se spawnuju u tebe. Já taky nevím. A už ty začíná vytáčet to, jak to neustále klape. TP. Já se nedivím upřímně a já si asi možná chvilku nažetřím na ty stéry, protože teďka stejně musím jenom čekat. Mám 8 tisíc, takže si jdu koupit schody nahoru, ty vypadají moc hezky. A zároveň si tady můžeme koupit. Já mám 2 tisíce ještě teda navíc, takže jak ji kupovat? Já tady vlastně nekoupím nic. Jo. Jo, máme málo peněz, tak zas nic, no. tak aspoň tady dole ty světla. Jsem to utratila teďka všechno, ale co se dá dělat. Myslím si, že jsme našetřili až, tak teďka už bychom teda mohli něco koupit. A do co jdem koupit jako první? Právě vůbec nevím, mám 20 tisíc, takže přemýšlím nad tím, co by to... Jo, počkej, už se na nás napojili 3 holky, jo, takže... No... Budem muset asi za chvilku taky nakupovat už jakoby nějaký jako útočný myslím věci. Myslím si, že ne. Ne? Myslíš? Ne, rozhodně ne. A škoda, abych útočil. A tak jdem třeba na tohle koupit. Krásný koberec, jo? Ten určitě je výborný. Mám fialovej. A tady máme princeznickou cestu? Jo. Asi, já už nemám peníze. Ještě můžu tady koupit volsy a to je všechno. To je všechno. Celkem na to, jak to začalo celkem dobře, tak teďka teda je to mega drahý a ty peníze zase tak nejdou tak rychle, že byste jako si mohli dovolit věci za 25 tisíc, co tam teďka už jsou. Jo, no, jako já bych třeba čekal, že nahoře bude další dropper nebo něco takového. Já přesně taky. A ono prdlajs, jako, takže nevím, jak to uděláme teda, no, protože já mám teďko 5000, to si nahoře nekoupím ani prd, a ještě k tomu mě zatejíš to, vezme škeble. Vezme tady škeble, jinak musíte se nechat, že máme hezky tady srdíčko. Ukáž. No nic, my musíme asi jako furt četřit, protože tady máme za 10, za 12, za 20, za 25, za 30. To je šílený. Což je trošku nad náš jako rozpočtový rámec. Ano. Trošku jako moc velký limit na to, kolik máme my sami. Ty škeble jsou fakt hrozný. Maki, musíme jít zpátky do boje, už nás tady zase zabíjí ta královna. Dobrý, já už jí věřím. Možná. Já už jí tady nevidím, já už jí mám mrtvou. Já ji tady furt mám a furt mě zabíjí. WTF? tak já ji obejdu. Dobře, já mám 32 tisíc už. Já 27, to si můžu koupit jednu věc. Ale to dáme nějak, počkej, já tady koupím třeba, já jdu koupit ty okna. A dobře, tak druhou věc, můžu koupit i volsy. A to je všechno. Jo, pak za 30 tisíc můžu koupit vršek ještě. Wow, na to opravdu nemám. Já si tady pořídím jasmínu, kterou na sebe nemůžu vzít. Maki, proč máš... Ježišmarja, já jsem tě viděl, jak, že máš... Ono to trvalo jenom. Dobrý, aha, tam je jasmína. Budeme tady mít i Aladina a koberec? Ne, proč mi zabíjíš? To asi ne, Maki, Aladina. Škoda. No to když, určitě ne. Ty tady máš magický koberec. Jo. Dokonce i magickou lampu si můžeš koupit tady nahoře. No jo, ale za 20 tisíc na to nemám. Jo no, koberec za 30, no. Cool, jako vypadá to fakt divně, jak mám jiný skin. Věřím. Ale to tak jako špatný to asi není. Ale teda, řeknu vám na to, že tady mluvíme, nevím, 30 sekund a pak čekáme, je umorný, už ani na tom internetu nic není. Kýto, Instagram mám projetej 20krát.
jo, koupíme si kouzelnou lampu a momentálně jsem zjistila, že hrajeme hokej. A už to tady sleduju, jo, zatím to je jedné, tak uvidíme pak. Ale koupila jsem si lampu a budu mít tam džina. Co to dělá? Pohladila jsem jí, to bylo všechno. Ok, no to jsem čekal něco jiného. Moje nejlépe utracených 20 000 za kouzelnou lampu, kterou jenom pohladíte. Vlastně to je taková jako dekorace, jo? A pojď, ale něco. Ok, teď jsem já už Ariel. Ježišmada, ty vypadáš hrozně. Teda vypadá to moc krásně, ale když si představíte, že tam je kluk, tak to je fakt divný. Ale... Tak schválně, co tady můžu mít já, hele, tady koukám, že můžu koupit Sebastiana, to jestli si pamatuješ, tak to je ten krab. Ježíš, vůbec ne, já s Ariel jsem viděla párkrát asi v 6 letech a pak ne, maximálně mám ráda malou mořskou vílu, jakože, jak to Díčku. Říct. Ne, v dříve lidi, když ještě byly CDčka, tak na tom byly pohádky a večer jsme je poslouchali, když jsme šli spát. Tak tam je tam třeba i divotvorný meč a takhle, tak tam byla i jakoby, budem tomu říkat jako malá mořská víla, ale nebylo to přesně jakoby daný takhle, jako Ariel, ale bylo to jakoby úplně stejný příběh, ale jinak se to jmenovalo. Dobře. A vlastně je i nějaká pohádka i hraná. Ha, nevím vůbec. Jinak ještě další, co můžu koupit, tak je nějaký meč moře a pak pirátskou loď, což trošku nechápu, proč pirátskou loď. Ale dobře, škoda, že tady není možnost, že můžu mít ocas. Oc. No a ne, prostě ploute v obří. Jo. To by byla celkem sranda, škoda, že to nemůžu mít. Je to umorné to čekání a nejradši bych si šla pro tablet, televizi, abych si mohla pustit hokej. Tak, jdeme koupit poslední věc s Andou, protože chápete to, prostě věrný fanoušek musí to koukat. A koupím si tady bohužel ne létající ten stojí teda víc, ale máme tady již krásnou mačetu. To je šavle spíš. Já bych řekla spíš mačeta. Jo, a já mám... Co máš? Wow! Co? Já jsem tady 20 000 vydělával na to, abych si koupil kraba. A když si koupíš kraba, tak se ti ani neukáže v ruce a nemůžeš s tím nic dělat. No já se na to vykašlu, radši tady hodím tu škebli, hodím po někom tady tohleto, jo, nevím co to je, prostě blbost tuhletu a radši se odpojím, kašlu na to, tak naschledanou. Velda to fakt zabrala momentálně, já jsem začala chcípat, okej. Okay? Je fakt, že jako asi jako měli dobrý záměr, ale nemají to vůbec propracovaný, nebo ten, kdo to dělal, bohužel škoda, nevadí. Třeba příště najdeme něco lepšího, ale vy si to nezahrajte, vy to nehrajte, nemá to smysl moc. Je to hezký, ale my si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.